Nevíš, kam tahaně jezdíme? No přece tady. Stokový Cromwell, mňamka. Na noši, kde seš? Já jsem tady. To je fér. A jeden Cromwell bych poprosil tady. Já nemám dobře, takže já tam nemůžu. Já tam jedu. 50. Okej. Už tam jde Leoš, Bukasi, tak ser na to. Ne, Bukas může jít se mnou. Ne, jeden tam stačí. Erkan, piu! Moje Arlko takovou šitku. Santy? Piu! Jestli nedáš 300 damage, tak pozvu kačera. Oh shit, challenge accepted. Tři APčka. Já jsem narazil do... Tady jsou jenom hity. Jsou tam hečka a hity. Tak to nechci. To je plkaná je dobrá, ale jenom na blízko. Jo, dal jsem na tom jednou M-ko. Hej, ten je light camping. Co dělá z 12 tunel na týhle mapě na hovno? Jsem ty. Co tam dělá? Já jsem cinkl 12 tunel. To je. Já jsem mi cinkl taky. A ta M-ka nemá opravy a je na permatriku. Tak nic. Zatím nic sníž to ne. Já budu mít další za chvíli večeři, takže vás opustím. Naháním Cromwella. A půjdu si dát topinky na jídlo. Jo, Cromwell je tady. Je, au. Topinky. Já, Bukase, ježišmarja. No, dám jo, si super, dneska mám, topinky s modelou. Mám 500 damage, mám. Jako ty vole. Uhni, ty blbečku. Bukase, radši tak, běž spotnout mám... toho Cromwella, ale, prosím. Proč ho ne? Proč ho ne? Stačí ti 600 damage? Umři, svině. Jo, v pohodě, stačí. Já ti říkám, já s toho vnící jsem OPS, kavalírem jsem dal ty vole. Ty vole, na 20. hru, co jsem s tím měl už M-ko. Že, banáne? Dva vulka, jdem. Já bych ti poslal replay, ale mě se neukládej, tak by ti to mohlo poslat banán, protože on to pak viděl, jakoby. Ten nejlepší pohled, co tam byl. Jo, na blinda, vole. 95 bude ve čtvrtek. Ježišmarja. No, to dá, celkem.